Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám v mém podmořském světě. Vítejte ve světě Far Sky. Od minulého dílu se změnilo akorát to, že jsem počkal do dne a my tady máme teda už takhle v inventáři připravené ty extraktory a půjdeme se tedy teďkon vypravit někam, kam ty extraktory umístíme. My jsme už jeden extraktor minule někde umístili, kde to bylo? Tady tohle to je on? Jo, tady je, hele, tady, tam jsme jeden umístili. Bylo tam spoustu bedínek, který se nám nepodařilo otevřít, nebo spíš najít. A my se teď budeme vypravit tímto směrem, protože tady máme poměrně hodně těch částí ponorky. A já jsem tak jako nad tím přemýšlel. Deimos přemýšlel, ano, je to tak. Já vím, je to smutný, Deimos myslel. Ale je to tak, lidi. A rozhodl jsem se, že si tam uděláme New Base jednu. A vememe si to tam sebou. Nechci jako tam mít jako bázi, jako že bych výslovně potřeboval tam mít nějakou druhou bázi, ale spíš je to takový, abych se tam mohl nadýchnout, jo, a tak dále, a tak dále. Takže si tam vezmeme nějaké základní materiály, jako železo, vezmeme si tam trošičku mědi. Tak, budeme teď na výrobu potřebovat zlato ještě určitě. Ne, zlato tam nebylo, tam bylo tohle, nebo tam bylo zlato, je tohle. Co pak to tam bylo? Tak se to kraftilo. Tady. Tam byl ten krystal jeden. Hele, máme vůbec ty krystaly někde? Jo, máme, máme, tam jsme vlastně natěžili před minulý díl, myslím. Takže vezmeme si tam takhle jednu new base. Tak, ještě bych si tam vzal takhle nějaký tyhle ty světýlka. Když si snad, když tak potom natěžíme, kdyby náhodou. Tak, pro jistotu zlato, stříbro i ten krystal tady takhle schovám zase pro změnu. A kolik máme šipek, nějaký šipky máme. Takže jdeme prosím na výpravu. Tak, newby si radši necháme zatím takhle v inventáři, protože já jsem schopný ji někde použít. A jdeme na to. Doufám, že tady nebudou otravovat nějaký predátoři teďko na chvíli, aspoň. Když je ten den. Ten den, dej mu tady básní. Hlavně se potřebujeme potopit co teďko do té největší hloubky, kde je ten magnézin, nebo jak se to jmenuje, magnézium, nebo co to bylo. Tohle ještě ta největší hloubka, předpokládám, nebude. Ne, to není ta největší hloubka ještě. To není určitě ta nejvyšší hloubka. Tady jenom zatím měď. Někde by tady měly být bedny. Občas tady opravdu mám ty bedny problém najít. Iron, glass, tady nad tím budu ohrnovat nosem. Už nebudu vybírat úplně absolutně všechno. Tak, ještě je tady někde jedna bedna. To je ona? Jo, tohle si vezmeme. A ty podlahy si vezmu taky, abych se mohl potom tu bázi, co tam postavíme, zvětšit. Tady je zlato. Někde, tamhle. Vytěžíme, zlata nikdy není moc. Ale chtělo by to rozhodně stříbro spíš. Tak, tamhle ta část té ponorky, tu rozhodně vezmeme. A potom se musíme potopit ještě hlouběji, tam si uděláme tu základnu. Tak kde pak tě máme, ponorko? A tady na nás svítí. Šup. Máme další část ponorky a teďkon teda kudy? Kde to bude dolů? Tady to bude dolů, tady tím směrem. Abych to zkusil vzít takhle mezi to, jestli to tady, oni asi budou obě dvě níž. Počkej, tady je. Vidím dobře, že je tady disk. Yes, je tam disk, lidi! Je tam disk, budeme mít druhý bojový disk a druhý rozšiřující inventář. Super, super! Štěstí, velký štěstí. Hlavně jsem si vzal ty světýlka. Protože to je energie do těch disků, že jo. Tak jo, zkusíme teda jít tadyhle tím směrem a tam bychom se měli potopit hlouběji, ještě doufám.
A tady je další zlato. Zlato se rozhodně, rozhodně mega hodí. Ale stříbro by se hodilo víc, stříbro rozhodně víc. Tak a já si myslím, že tamhle ta ponorka bude už v té větší hloubce. Tamhle ta část té ponorky. Jo, tady už je svah dolů a tamhle ta část té ponorky je tady v té hloubce nebo v té větší? To by mě teď zajímalo, v jaký hloubce je tahle ta část ponorky. Je tady svah dolů nebo ne? Vypadá, že to ještě tady v té hloubce, lidi. Ale nevidím tu ponorku zatím, teda. Kde pak seš? Tady je, hele, máme jí, yes. Tady je bedna nějaká. Kyslík zatím dobrý. Už je fajn, že nemusíme ten kyslík tak úplně mega hlídat, tak už máme to lepší vybavení. Tak, vezmu si asi tohle. Wow, máme tady šipky, super, super. Zlato tady máme. A okna si teda taky vezmeme. Tak, teď otázka je, kde uděláme tu bázi. Děláme ji teda tamhle dole. A uděláme ji tam dole. Uděláme ji tamhle dole asi teda. Tam se chvilku zdržíme. Hlavně tam bude spoustu potvoráků. Že se budeme mít před těma potvorákama jako krakyni a tak dále kam schovat. No to jsou nějaký oktopové, já jim říkám krakyni. A víte proč? Protože se mi to prostě líbí. Tak a jdeme hlouběji. Hned jak tam přistaneme dole, tak tam uděláme základnu. Aby na nás nemohli. Já si tu základnu takhle tady hned dám někam na lištu. Koukám nějaký hlad, takže se najíme. Tak, krásně to vyšlo. Tak, jsme teď aktuálně v té nejvyšší hloubce, co tady v té hře jde. A tady na této nějaký planině bychom si mohli udělat tu bázi. Tak. Super. Zajímá se, v té základní bázi jsou ty základní věci. Hele, jsou, jo. Super, super. Tak, rozhodně si tady teď potřebujeme udělat. Main workshop, equipment ne, weapon. Já myslím, že to je tohle, co potřebuju. Tam se dělají ty bedny, myslím, jestli to je ono. Ačky, nejdřív bychom ještě mohli udělat jednu věc. Než vůbec tady začnu cokoliv stavět, že jo, tak bychom tady mohli trošku si to zvětšit. Tak jenom tak jako lehce, tady se mi kytka buguje dovnitř. Tady si někdo nepočítal s tím, že tady udělám základnu kytky, nebo já nevím, vývojáři jako trošku fail vývojářů. Tak, ještě tady mám někde ty okna, tak se dáme ještě ty okna takhle někam. Ať vidíme trošku aspoň maličko ven. Op, žbluňk. Tak, ještě jedno okno sem a ještě jedno okno sem, super. Tak, ačkej, teď tady teda potřebuju. Tohle to si dáme sem, já myslím, že to je to, co jsem chtěl. Ano, to je to, co jsem chtěl. Uděláme si tady takhle dvě velké čestky, to by mělo stačit. Ještě uděláme radši jednu. Ještě jsem si vzal nějaký to železo, hehe. Dejmo se s tím normálně počítal. Tak, a teď si tady teda, tohle si tady necháme. Vlastně je potřeba mít takovou jako předsunutou základnu, kdyby se něco stalo, že jo, jenom nic jiného to není. Tak, co to ještě necháme? Takhle bych to všechno nechal. Tak, teď tady dáme někam ty extraktory. Tak, ještě tady mám jeden, mám tady ještě jeden, super. Je to na 100%. Počkej, to se mi vůbec... Proč to je takhle blbej materiál v tom extraktoru? A už tady poměrou tyhle ty medúzy ošklivý, hele. O, oktopus. Vidíte osičáka jednoho ošklivýho?
Jo, tady je manganes. Kam jsem dal tam ten extraktor? Tamhle. Doufám, že tam je taky ten. Jo, tady je taky manganes. Ježiši, co to je za rybu? Jo, vypadá to tady docela jako úplně krásně přátelský, jo. Všichni tady jako vůbec nás tady nic nechce zabijet. Kapa. Tak, tady máme resources, taky manganes. Tak, mezi tím se ještě vyrobíme ten weapon na ty zbraně a začneme si řešit ty šipky z toho manganesu. Počkej, to asi popondáme takhle trošku semhle jenom. Ježiš Kriste, co jsem to provedl? Jsem nechtěl. Tak, teď si jako musíme udělat ten weapon workshop, na ten je třeba akorát železo, sakra jsem toho železa měl vzít asi dřív, víc co? A nebo nekraftit tolik beden. A myslím, že když tak se tam doběhneme nahoru. Tačky, co jsem to chtěl tady, tohle, tak, jeden weapon workshop. A na to je třeba ty světýlka a jo, takže jdem těšit světýlka. Na to potřebujeme akorát nůž. Jestli se nepletu, tak tyhle ty kytky by měly dávat ty světýlka taky. Jop. Doufám, že nás oktopus nechá bejt, když tak zdrhneme domů. To je to, prosím se, i vlastně tu bázi dělal, aby jsme měli kde regenit, jo, o ničem jiným to není. Tak a uděláme si potom ten overpowered drill. Jo, hele, poklad, jsem úplně přehlídnul. Danke. Ty kokso. Pěkný prachy, pěkný prachy. Ani nevím, k čemu tady ty prachy popravdě jsou. Wow, jsou tady dva oktopové. Tohle, jestli se nepletu, je stříbro. To není stříbro. Co to je, sakra? Jenom kytka, aha. Jsem si říkal, že to na mapě nebylo vidět, hehe. A není, jsou z nich světýlka z těle kytek. Vypadá, že se asi úplně setmělo, no tady dole ta tma je hrozně špatně poznat. Tady ta tma je špatně poznat, proč tady dole je tma automaticky furt. Tak jo, my si jako teda ještě potřebujeme vybrat ty... Tyhle ty těžítka naše. A uděláme si tyhle ty lepší šipky a budeme zase trošičku víc silnější, bezpečnější. Ještě někde máme ten jeden, kam jsem dal ještě ten jeden? Tady. Uh-oh. Co po nás šlo? Nevím co. Budu tam teďkom pořešit ty disky, pohoda. V noci není dobré vycházet ven, lidičky. Není dobré vycházet ven v noci. Tak, udělali jsme si 15 šipek lepších. Já bych to udělal takhle, že si dáme semhle a tyhle ty si tady pro jistotu necháme jenom v bedně, kdyby náhodou jenom jako takovou tu rezervu. Jo, protože to už nebudeme potřebovat. Tak, a teď konce je potřeba na ten nejlepší gear. Tohle to bylo jenom na weapon, my ještě potřebujeme ten equipment. Equipment ještě potřebujeme tady. Tak. Tak, na ten equipment potřebujeme zlato, to nějaký máme, hele, budeme potřebovat maximálně 5 zlata. Což si myslím, že jsme tady někde měli, ne, v té bedně. Která to byla bedna. Máme tak krajní. Máme 10 zlata, super. A budeme potřebovat ten manga, víte co. Kolik bude třeba? Dobrý, to vybereme z těch, z extravátorů. Máme docela slušnou damage teďko, no. Extravátoru, samozřejmě jsem myslel extraktoru. Proč tomu furt říkám extravátor, sakru? Trošku tomu pomůžeme natěžit. Ještě ten vrták těží hrozně, hrozně pomalu. Tak, tady tu ponorku jsme ještě nesebrali, tu určitě potom sebereme.
A uděláme si potom ještě jednu takovouhle předsunutou základnu někam ještě prostě. Už nás zbývá jenom dvě části ponorky, jo. Tahle ta není tak daleko, tam jsou. To bychom mohli tamhle tu zvládnout na jeden zátah, tahle ta byla dál rozhodně. Takže si uděláme jednu základnu ještě asi tam dole potom, uvidíme. Jak se tam ty disky mlátí, já to slyším. Ty ryby nemají rádi, když jim tady těžíme. Jo, ono někdy si vás ty oktopové nevšimnou do té doby, dokud nezačnete těžit. Tak je to logický, že to těm rybám vadí. Ještě jeden jsem nevybral. Který to je ten, co jsem ještě nevybral? Tenhle jsem ještě nevybral. Ten jsem taky vybral. Ten jsem vybral taky před chvílí. Ještě jeden jsem nevybral. Který to je? Tady ten nahoře, Ježíši Kriste. Tak co, jdeš po nás, oktope? Nejdeš? Ryba naše smrt. Tak a já jsem se chtěl ještě podívat na jednu věc. Co stojí tohle? Jo, na to potřebujeme 3 stříbra, ty tady nemám. Ty mám doma určitě, ale tady nějaký ty stříbra bychom možná i čistě teoreticky našli. Tačkej, teďka si vydáme z té bedny to zlato. Tuto bednu jsem umístil velmi inteligentně a velmi šikovně, to se teda musí nechat. A... Teďka tady si teda můžeme vycraftit konečně... tohle. Tak. Tohle to se zase necháme jako zálohu. Kdyby někdy bylo třeba se sem vrátit, tak se sem můžeme vrátit jenom s normálním gírem, i když vlastně s normálním ne. No necháme se to jako zálohu, kdybychom nějak umřeli nebo něco, já nevím, jak to tady funguje. Vlastně to už asi nejspíš potřebovat nebudeme. Tak, teď si ještě uděláme pár těle těch věcí. Tak, čekaj, ještě tady někde bych měl mít tu jednu vrtuli tady. A tady vrátím teda asi to železo. Zlato si asi vezmu s sebou. Tak mám, jak jsme na tom bez hladem? 60%, tak se najíme. Tady máme brambor s sebou, Ježíši Kriste. Tak, ty tady počkáme akorát na nějaký ten, ten onen. Mangazit, nebo jak se zase jmenuje ta věc. Manganes. Nevím, co je to manganes, ale fajn. Štěčky, co potřebujeme ještě na ty overpowernutý věci? Štěčky, to se vyrábělo v něčem jiném. To se vyrábělo v nějakým... To se vyrábělo v building workshopu. To je jediný, který nám ještě chybí teďko, než jo? Jo, fakt, že jo? Tam taky bylo třeba stříbro. Škoda. Jdeme zkusit najít stříbro. Jdeme zkusit najít nějaký stříbro tady okolo a hlavně si dojdeme tam pro tutu. Takže mě nechá bejt ten sičák. Tam jsou nějaký prachy. A my si hlavně dojdeme... Oh, ten krakem mě trošku štve. Tady zlato, já nechci zlato, já chci stříbro. To zlato je fajn, ale už úplně tolik nepotřebujeme teďkon. Myslím si, jak začnu těžit to zlato, tak po mě ten kraken půjde. A už bychom měli něco vydržet, máme o dost lepší gear v tuhle chvíli. Tak, tady někde by měla být ta ponorka. Uh-oh. Elektrická rybička nás kopla. Tak, 7. část ponorky z 9 lidičky, už nás zbývají jenom 2 části. A já si myslím, že ty 2 části snad už, doufejme, najdeme v příštím díle, pokud ne v příštím, tak přes příštím díle.
Jau, ty potvoro jedna. Půjdeš po mně nebo ne? Ty kraken jsou hlavně nějaký hodný, to je divný až. Jak tady to vypadá, že tady ještě hloubš, jo? Wow! Fuj, tak já jsem se ho teď ale lek. Lidi, já jsem se ho normálně leknul. Teď to ještě hloubš. Tak takhle hluboko jsem ještě tady v té hře nebyl. Wow! Už nám prasklo sklo, lidi. My už takhle hluboko ani nesmíme. My jsme přesáhli maximální hloubku. To máme nejlepší gír tady v té hře, ale. Máme nejlepší gír tady v té hře a prasklo nám sklo, takže je něco špatně. To už je prostě kraj mapy, teda v tom pádě to vypadá. My jsme se dopracovali ke kraji mapy. To bylo dobrý, jak to prasklo, ne? Vidím stříbro. Takže takhle tady je řešený kraj mapy, že to není teda úplně jako open world, to není stříbro, to je ten materiál, co ten jak jsme z toho dělali tu základnu. Oh oh. Zdrháme domů. A rychle. Hodně rychle. Hodně moc rychle. To jsou ty krakeni, ty červený, ty útočej, určitě. To jsou ty noční. Pojďte, co jich tady je, fuj Tyxel. To říkám, že útočej. Honem, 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 kde máme základnu? Ošetříme se. Dojíme se. Fuj, Dyxel. Nemám rád krakeny, oni nemají rádi mě. Kde jsou potvory? Pojďte, co jich tady je, těch oktopů. Počkat, oni mi rozbijí základnu. Oni mi normálně rozbijí základnu. To ne. Tak to jsem nevěděl, že tohle tady jde, lidi. Já nevím, jak to mám fixnout teďko, ale. Kladivem, předpokládám. Iron require. Železo potřebujeme, honem, kde je železo? Já už nemám železo! Tak jsme pěkně v tahu. Takže si tady vybereme, už vypadá, že jeden, že by od nich snad měl být pokoj. Jinak máme dost jídla na to, aby jsme se dostali i někam pryč. Právě teda jsem si vzal málo železa, to mě trošku mrzí, popravdě. Blbečku. To byl asi poslední. Ono to hodně pořeší ty disky. Nejvíc, co jsem měl, tak jsem měl asi 4 disky a to fakt byla už potom sranda, jako jo. Rádně mrzí, že teda přijdem o tu základnu, že je zatopená, no, protože prostě nemáme dost železa u sebe. Já jsem všechno železo, co jsem si vzal sebou, spotřeboval. Ale já si myslím, že to, co tady teďko natěžím, že stačí bohatě, úplně bohatě. To, co tady teďko vyberu z těch extraktorů. Proč tomu říkám extravátor? A my se teda teďko vydáme zpět na povrch. Víc nahoru. No a doplaveme do té naší báze, do té základní báze, kde jsme začínali. No a tam se s vámi rozloučím. No já si myslím, že v příštím díle bychom mohli i dohrát tuto hru, postavit ponorku. Kolik nám toho zbývá? 2 části, že jo? Myslím, že jsme říkali, že ano. Tamhle ta část tu máme na začátku příštího dílu a tady uděláme takovou výpravu jako dneska, že se tam postavíme prostě bázi. Když fakt jsem nečekal, že ty krakyni můžou tu bázi takhle zničit. To jsem fakt nevěděl, lidi, to se přiznám. A hlavně víme, že si sebou musíme vzít více železa. To je pravidlo číslo 1 pro příště. Vem si sebou víc železa, dejmo si. No, každopádně to asi vypadá, že já už se s vámi rozloučím tady. Teď už tady víceméně ani nic jako nehrozí. Domů už doplavu. Za kamerou, protože už jsme vlastně v té vejšce, kde ty ryby nám prakticky ani nic nedělají. Takže já vám děkuji za to, že jste se dívali na toto videjko. Natáčíme krásných 25 minut právě teď. A já si myslím, že to teda bohatě, ale bohatě stačí.
Mějte se hrozně moc fajnové, přeju vám všem hezký, příjemný zbytek dne. No a uvidíme se zase někdy příště u nejspíš asi už posledního dílu ze série Far Sky. Takže mějte se fajnově a hele, právě jsme akorát doma. Tak čau čau a ahoj.